Dobře, začínáme zase jenom během na místě. Používám u toho ruce zase, zpevněnej. Jdeme kroužit pravou rukou dopředu zase, poskakujeme si u toho pořád, zase v pohybu. Levá ruka. Obě ruce dáme dopředu na jednou. Tak obě ruce dozadu. Dneska nám zase čeká blok koordinace, začneme teďka pomalu, jako jsme dělali minule, jedna ruka dopředu, druhá dozadu. Teď zastavíme a opačně. Teď ještě jako když plavu kraula, jedna druhá. Dobrý, já jdeme zase do běhu, jenom na místě. Zase používám do toho pořád ty ruce. Jdeme lehký skipping jenom. Jdeme na panáka. Tak jdeme výpad dopředu a vždycky rotace na jednu stranu, na druhou stranu. Každá noha čtyřikrát. Zase špička jde rovně. Pevněný srovnaný tělo. Pravidelně dýchám. Špička nikdy nejde dovnitř, když už tak lehce ven. Tlačím na celý chodidlo, když dopad. Tak dáme si ještě 4 výpady a teďka vždycky půjdeme základ. Podívám se za sebe. Tak jdeme se panáka. Dobrý, zastavíme na sedu. Vždycky dopředu přitáhnu, vytáhnu se i vejš. A to samý, stejnou nohu dozadu. A pak druhá noha. Zase jsme zpevnění, srovnaní. Sice protahujeme nohy, vždycky krátká výdrž. Ale musíme mít zapojený celý to tělo. Krátká výzkum, musím cítit, taky to tam tahá aspoň trošku. Dobrý, jdeme na kruto běžkaře, střídám. Kruto lehle, kruto noha, běžím na místě, aby byl v pohybu. Dobrý, zastavíme, rozkročíme nohy, špičky půjdou rovně a jdeme takhle rotace, vždycky proti lehle, taky špičkám. Tak přejdeme dál, vždycky si postavím špičku. Postavím se na patu a protilehlá ruka se dotýkám. Zadní strana nad nohy mě vždycky lehce potáhne. Držím tam 3-4 vteřinky a takhle vyměňuju. Každá noha asi 5krát.
A dobíjeme ještě panáka. Ale dobrý, co to je, dají už ok. Jdeme ještě výpady stranou, ale tak, abychom tam vždycky vydrželi, takhle mě bude tahat tady číslo, to znamená ta natažená noha jakoby z boku. A střídám jedna noha, druhá. Tam krátce vydržím a přejdu čtyřikrát zase, to znamená 8 celkem, 4 levá, 4 pravá. Tak pokračujeme dál, jenom se vždycky trošku snížíme ještě níž. Nataženou nohu položíme zase špičkou někam ke stropu a dotknu se jí, na sekundu vydržím a přijdu na druhou stranu. Tak zase běžíme na místě ještě chvíli. Tak a chvíli. Dáme si 10 dřepů. Dneska ještě zase půjdeme, připomínám, špičky rovně. Kolena nikdy nemůžu být v sobě. Musí být ven. To znamená, tak jdou špičky ideálně, tak jdou i kolena. Spevněný celý tělo. A 10 dřepů. Dáme si 5 až 10 kliků. Zase, aby jsme dávali pořádně tu techniku, aby jsme zvládali. Poslední. Tak jo, dobrý. Krátká pozor na pití. Věřím, že vy jste zahřátý pořádně, jestli jste v teple doma. To samozřejmě zvládneme. Já jsem na terase. A tady poky, co je? A je mi tady zima. Větě je zima. Terase a je mi zima. Jsi venku někde? Ne, jo, jsem na terase. Jo, jo, no tak to tak, tak si na tom jako my teda. Tak jo. Tak. Jelikož nechceme být jenom florbal, jestli chceme být sportovci, tak se musíme zapojit nějaký další věci. Teďka nevím, jestli to bude dobře vidět, já zkusím jít dál. Musíme se i na tady malém prostoru dát leckou abecedu. Jestli nemáte doma vůbec žádné místo, to si tu vidíte jenom na místě. Začneme liftingem, ten vždycky na místě moc problém není. Každopádně musím dostat tu jednu nohu na špičku, dám jenom takovýhle ostrý koleno a ve chvíli, kdy tu špičku sešla tu nohu na patu, tak mě se vyjde ta druhá. Zároveň u toho musím používat ruce, aby zase celý zpevněný. Všichni na místě to zkoušíme teďka, jo? Jdeme pořádný lifting na místě. Zapojujeme ruce, jako když běžím. Ostrý koleno, pracuje tam kotník. Já vždycky to dostanu úplně co nejvíc na špičku. Já se zase zkusím natočit, aby to bylo vidět, tak se mi tam ty nohy střídají. A kdo má místo doma, tak se klidně pomalu začne posouvat dopředu a jdeme ten lifting
na takovýhle malým prostoru, furt tam a zpátky. Soustředím se na tu techniku, abych nebyl zakloněnej. Byl jsem pořádně zpevněnej. Hlava vytažená. A vyhodnětí páteř zva. Pořád hezky rovně. Veš nahoru, že jsem to nezáklony. Tak si tady dáme pár rovinek. Jo, soustředím se na tu techniku. Abych nějak vypadal, až přijde Bohemka na rozcvičku, tak tam musí být 10 až 15 sportovců, kteří se umějí hýbat a už od rozcvičky vidí, že to umějí. Tak pojďte ještě chvíli ten lifting. Pořádně prošlápnu ten prutník. Dobrý. Přejdeme na skipping, platí tam stejná věc, nikam se nepřitláníme ani nezakláníme. Hezky srovnanej, používám ty ruce, jako když běžím. A tentokrát jde to koleno, ale nejde. Tak. Zkoušíme zase klidně na místě chvíli. Tak, kdo má zase prostor, jde pomalu do pohybu. Jedna věc, kdo může jít do pohybu, ten prostor určitě nemá hodně. Jdeme to frekvenčně, to znamená, že nohy se mi střídají rychle, ale já se posouvám pomalu. Takže takhle projítám do toho, ale hezky se mi ty nohy střídají, já se postupně hezky posouvám pomaličku. Jo? Tak jedeme, ještě pojďte, jedeme. Dobrý, přejdeme na zakopávání. To je možná jedna z posledních věcí, které z té abeziny zvládneme. V tomhle tom prostoru. Zase, teď nás to bude nutit, protože budeme zakopávat. Nesmíme se předklánět moc. Možná nás to trošku vychýlí dopředu. Nemělo by. Měli by hezky pořád držet se rovně. Včetně té hlavy. A zároveň u toho pořád používám ty ruce. A zase, tuto frekvenčně. To znamená, že když budu do pohybu, tak se posunou pomalu a nohy se střídají rychle. Pouštím si tu techniku levně, než jsem chtěla. Všechny svaly pracují. Tak. Jdeme teď jak trošku koordinačně náročnějším cvičením. To znamená, že některým to možná bude dělat problém to cvičení zvládnout. Každopádně první, co půjdeme, budeme rovný. Srovnaný tělo hezky. To se nikam se nebudu hrbit ani zaklánět. A nohy mi teďka půjdou takhle dovnitř. Já se budu dotýkat takhle vnitřní strany těch nohou, takhle odsetní potom, tady jsem si budu narážet. Ano, zase, kdo může, může klidně tady tu věc v pohybu a soustředit se na to, aby to dělal správně, ale zároveň byl pořád zpevněný a fungoval jako celé. Nikam nespěchám, když to odbudu, tak se nikam neposunu. Nebo je na mě vidět, že jsem se naučil hejbat. Tak, teďka to bude obráceně, jako když nějaká holčička běží po ulici a půjdou ty nohy takhle ven. Já zase budu zpevněný a budu se nechat dotýkat takhle z měšku ty nohy. Jo? Když to zase nemůže, jde dál to na místě jako já, kdo může, a jde v pohybu jako šárky za mnou. Jo? Jenom si to vyzkouším. Věřím, že všem starším klukům a holkám by to mělo jít v pohodě. Mladší třeba můžou mít problémy trošku už i s tímhle. Každopádně, když tak si to zpomalím, tak klidně můžu jenom takhle pomaličku si to zkoušet a postupně přejít v době. Jo? Tak. Trošku si to střížíme. Teďka to budeme střídat. A půjdeme vždycky dovnitř a pak ven a ven.
pojďme to střídat. Tak zase, komu by to nešlo, tak si klidně může jít takhle pomaličku nejdřív, vyzkoušet si to, jaký to je. Dotýkám se vždycky stejný nohy, na stejné straně, jako ji vykopávám. Tak a i když mi to trošku zaměstnává hlavu a třeba mi to tolik nejde, tak stejně musím pořádně se na to, že jsem hezky srovnaný a funguje mi celé to tělo. Tak, věřím, že tady to už třeba někomu nešlo, tak ten bude pokračovat pořád v tady tom, komu to šlo. Tak, jde. Ty nohy pořád dovnitř takhle a když to půjde za sebe, tak to půjde křížem. Nevím, jestli to je vidět, zkusím to nějak udělat. Když si půjde dopředu a tam zahrnujeme křížem. Jo, to znamená, že to vypadá potom takhle. A dá se to dělat stejně rychle. Ano? Tak zkuste si těch sérií víc za sebou. A uvidíte, že vám to možná už trošku tu hlavu zamotá. Tak. Vždycky dovnitř, dovnitř. Ven a ven. Tak klidně si vždycky projedu nějaký ten malý úsek, odpočinu si, to dělá šárky, abych se na to mohl pořádně soustředit, protože to, že budu lítat tam a zpátky a nepůjde mi to, to úplně není cílem. Dáme si pořádně do těla potom na tom posilování. Teďka se chci soustředit, dělá to všechno správně. Tak, zkusíme další věc, to bude asi trošku jiná. Normálně, když běháme, tak děláme rukama takhle. Teďka to bude vlastně stejný, jako když běžím, ale ruku budu dávat sem a půjdu vždycky, když půjde levá noha nahoru takhle jakoby do skippingu, tak já půjdu do uplažení a budu se střídat v tomhletom. Teď mě to nejde přesně, jo? Že se střídám a jde hezky. Vždycky protilehlá ruka do toho uplažení. Kdyby mi to nešlo, ukazuju to pomalu. Hop, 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 hop. No. Tak vyzkouším si to. Kdo je trošku bystřejší, ví, že přijde druhý cvik a pak to budeme kombinovat. Tak, ta noha je vždycky hezky takhle dopředu a ruka se hezky takhle až upaží, ne že bude někde tady. Hezky se upaží až takhle do strany. Jo? Tak, zase nemusím to běhat tam a zpátky, můžu si klidně na chvilku pauzu a zkoušet to pořádně. Jo. Tak, druhý cvik, který potom spojíme s tady tím, je ten, že ta noha tentokrát půjde takhle do strany a já se tou druhou rukou dotknu takhle tady jenom toho stehna. Jo, ty to zkoušíte takhle. To je do strany. A já se vždycky tady tou rukou dotknu pak toho stehna. Takže noha jde takhle. A ve chvíli, ta noha takhle vystřelí, tak já se dotknu tady toho stehna té druhé nohy. Jo? Věřte mi, že vás to bude nutit vždycky dotknout se té nohy, která vyskakuje ven. Tak, zkouším to. Znamená, vystřelí levá noha, musím se dotknout pravýho stehna. Mám černý kaloty, moc to asi nevidíte, doufám, že jo. Ale tady se dotýkám takhle, tady se dotýkám takhle. Tak, to bylo takový jednodušší dvě a teď je spojíme. To znamená, že než jdu takhle a potom jdu takhle. Já jsem to například zkazil. Takhle a takhle. Takhle, takhle. Takhle, takhle, jo? To znamená, že jedna strana jde tohleto, druhá strana jde to druhý. Tak zkoušíme. Zase ideálně doma prostor, tak to zkouším v pohybu. Jo, a když mi to nejde, tak... To je klidně pomalej, tak to musím jít já. Protože mi to nejde. Tak dáme tomu ještě chvíli.
Tak a teď většina z vás už je to přišla, jako asi i já možná. A teď to obrátíme. To znamená, že mě teďka šla, teďka půjde tady ta noha takhle a druhá mi půjde takhle. Teďka to obrátíme, to je druhá noha teďka půjde. Tak opravdu nepospíchám, ne že uděláme na mě nějaký takhle, ale to bude vypadat, ale chci ten pohyb dostat pod kontrolu. Jo, takže tady si klidně opravdu pomalu. No neumí učí. Tak. Další, co jdeme, předposlední věc na tu koordinaci. Budeme stát takhle. To znamená, že upožíme ty ruce. Budeme mít nohy od sebe. A teďka, když poprvé půjdu k sobě, tak jdám takhle na ramena. Když jdu od sebe, tak to je stejný. Když půjdu po druhé k sobě, tak ale půjdu nahoru. To znamená, že takhle, takhle, takhle a teď takhle. Takhle, takhle, takhle. Jo? Takže, když jsou nohy od sebe, tak jsou vždycky takhle. A když je dávám k sobě, tak jsou jednou takhle. A po druhé jsou takhle nahoře. A zkouším to. Zase, ruce dělají něco jiného než nohy. Tak, Šarkisovi to jde. Věřím, že i většině z vás. Vypadá to trošku jako panák, ale je to trošičku stížený. Tak, aby jsme si připravili něco do dalších tréninků, tak poslední se zkusíme na tu koordinaci, než půjdeme na hokejku. Tak je semafor, kdo chodí na tréninky, jsem ho jako možná někdy už zažil a museli jsme si ho zkoušet. Ten semafor spočívá tak, že ruce dělají tak, že jdou nejdřív před sebe, pak jdou od sebe, pak jdou nahoru a pak sklapávají zase zpátky dolů. Ale samozřejmě to je moc jednoduchý a když to chci trénovat, tak to zkouším. Před sebe, do strany, nahoru, dolů, nejdřív obě dvě ruce najednou. Jo, já to jsem to zkazil v tomhleto. Tak a když to samozřejmě chci stížit a v tom kví ten semafor, tak jde jedna ruka napřed. To znamená, že tady tady jsem, tady ta pade doupohní, ta teprve začíná, tady tady potom nahoru a tady tady teprve dolů a už to jede. Jo? To znamená, že vždycky jedna jde napřed a krásně se toho navazuje. To tam jde. To jsem trénoval tolikrát už. Tak to je věc, která se dá napilovat klidně během půl hodiny, když budete se na to soustředit. I kdyby vám teďka nešlo vůbec. Jo? Ještě jednou opakuju. Dopředu, do strany, nahoru, dolů. Dopředu, do strany, nahoru, dolů. Ale jedna je napřed. Teď se to celou dobu zkoušeli na jedné ruce, teď si to trošku zase spleteme a začne to druhá ruka. To znamená, že začne u mě levá, to se mi nechtělo, protože to je moje slabší. A tam se vždycky nechce na tu stranu a zkusím to teďka na druhou stranu. Jo? Tak a přemýšlím o tom pořádně. Tak, ještě zkoušíme chvíli. Tak a napovím vám, že až budeme něco podobného dělat příště, tak budeme rukama dělat ten semafor, ale nohy zase budou dělat něco jiného. Takže jsem na vás zvědavej, jak to půjde nebo nepůjde. Tak, teďka dáme chvilku pauzu, napijte se a než začneme s tou florbalkou, tak bych chtěla, abyste si našli doma v pokojíčku nebo kde zrovna jste, pokud musíš jít teďka na chvilku domů, jestli na terase nic nemáte. A vemte si nějakých 5 věcí, kolem kterých byste mohli třeba driblovat, nebo si je přehazovat, nebo byste je mohli trefovat a tak dále. Jo? Ano, ať to nejsou skleničky, ale. Tak něco, co byste mohli trefovat, a jenom si to připravte, já vám potom řeknu, že to budeme potřebovat. Jo, takže dáme si na to 2 minutky. My se zatím zahřejeme ruce, protože... Když já už jsem docela zahřel. Pět věcí třeba. Klidně poky 6, to je jedno. Minimálně 5.
já mám jenom tuhle krabici. Jenom krabici máš? Tak skoč někam na to ještě, jestli tam nemáš nějaký kamínky třeba, nebo něco takovýho. Jo. Dívka, zkus něco najít. Kamínky doma. Já mám na stole líničky. No, kamínky doma asi ne, ale on pokud je na terase. Aha. Už jsem si říkal, že jako kamínky doma úplně není v pohodu. Kdo je doma, tak si připraví ponožky. Já nevím, co tam všechno můžete mít. Lišáky, jestli nechcete ale ublížit, tak si je neberte. Třeba tohle. Třeba čínky, boty a krabice. No, tak jsou přesně třeba boty. No, výborný pochy. Něco najdi. Tak, teďka starší kusy, který mi některý psali, že tady to driblování pro ně bylo moc jednoduché, tak si klidně teďka zkouší něco jiného. Každopádně jsou pořád připravený, protože pak budou i věci, do kterých se zapojíte 100%. Tak jenom zase připomínám pro všechny malý správný držení hokejky. Hodně to záleží hlavně na té ruce, která je nahoře, aby mi nekoukala ta florbalka takhle, aby mi nekoukala ruka takhle, ale opravdu tam, kde končí ta florbalka, tam končí i moje ruka, tam je malíček. A zároveň tam jsou hezky všechny prsty, žádný nikam nekouká. Jo? To se teďka naučí bez prstů, když je trošku složitější na začátku, tak potom bude mít ale výhodu, než ty, co tam budou takhle s prstama někde ochmatávat kolem. Tak, půjdeme teďka trošku dál, abyste nás viděli. Druhá ruka nehezky tak, aby mi to bylo pohodlný, aby nebyl ale zase moc blízko u sebe. Pokrčím si nohy, špičky zase jdou rovně a musíme zase driblovat na začátek. Jenom klasický dribbling. Na začátku, aby jsme se očahali pořádně. Přesně tak. To je zadnější, já jsem se díval na Pavla Šárku, si fuká do kamery. Ale já bych to tam už tak málo. Jo? Když se dělá od začátku trošku pěší, tak samozřejmě hlava nahoře a dribluje. Tak zkusíme teďka na chvilku úplně zpomalit a dribluje opravdu pomaličku a vnímáme, jak se nám ten úček hezky přesouvá jedný směr na druhou, jak to vydala týče, kolik kroutí, co to s ním dělá. Tak naopak zkusme se zrychlit úplně, co nejrychlejší to bude. Tak a chvíličku tak, aby mi v žádném případě neujel. To nejrychlejší to zvládnu, ale v žádném případě mi nesmí ujet. Tak, já to trošku dozadu tady jenom, aby jsme se vešli. Teďka se zkouším zároveň se i občas natáhnout do té jedné ruky na backhand, i na té letou pohledu se natáhnout, ale tam musím použít obě dvě ruce. Já si držím sportovnou hru na druhou stranu, než já, to znamená, že se natáhnu na druhou stranu. Za tu jednou rukou, to znamená, že i pravá ruka tady konečně má nějaký příklad, to se musím se nestává. Tak já si když už to pro mě je třeba poslechný, nebo si myslím, že to je poslechný, tak si to možná zkusím naznačit ramenama a potom se hezky na tomu zájem se naznačím, jako kdybych chtěl zmát nějakého soupeře, jak to bych udělal prošlo. A budeme driblovat jenom v té horní ruce. Ta druhá tabli je přiložená, nebo pokud si někam schováme úplně a zkoušíme pracovat jenom tou horní rukou a děláme úplně to stejný. Zase už to můžeme přidat i to označování. Jdeme se na to zase do úplně strán. Na ten backend nám to bude úplně stejně. Pohledme. Thank you.
všichni víte, že takhle byste nebyli schopni vystřelit, ale zároveň někdy se vám může stát, že tu větu budete muset využít. A bude pod zápase hodit a zároveň ti pořád na ten jako zápis svý horní ruky, která to ty vždycky vede. Jo? Musíme to vyklout to. A dobrý. Rovnáme se. A teďka pošleme míček proti sobě. A bereme ho na čepel. Zase ho položíme zpátky. Tomu se to povede třikrát za sebou. Takže mezi tím ani jedno to nespadne. Tak si pak vysloužíte, že si s ním může hrát nahoře. Jo, tak to už třikrát povedlo. Hezky. Ale si s ním budu hrát nahoře, ale nebudu ho skýče pana ptát po všem. Si s ním hrát takhle. Klidně. Klidně si s tím hejbat, můžu se s ním otočit. Jo, klidně si s ním kleknu třeba, nebo sednu, si vstavu zpátky, hraju si s ním. Tak to teďka nespadlo ani jednou, tak už si když s ním klidně zkusí házet takhle. Zase jenom zkusím to připomenout pro všechny, vyhodím si ten míček a ve chvíli, kdy padá, tak se s ním musím jít s ním dolů. Jo, to si tomu chce pomoct z začátku. Tak se to za prvý nevyhazuje moc, jenom tak lehce, aby to bylo jednoduchý, teď nejřeš úplně maličko, aby si ten pohyb zkusil a potom hezky zase půjdu dolů. Kdo si ještě nevěří z toho hokejku úplně, tak se začátku klidně jde dolů úplně celým tělem, to je rozdělku. Ale musím jít dolů, až když on padá, až když on je u mě. Když je nahoře a půjdu proti němu, tak to je vysoká hokejka, až to úplně nepůjde. Zároveň to půjdu. Když dolů nepůjde, ostane tam jenom strát, tak mi vždycky takhle spadne z těch dvou hokej dolů. Tak zkusíme teďka ještě další věc, vyhodím si to, držím ten míček na těch florbalce. Komu by náhodou ještě pořád nešlo se ten míček zvedat, tak si zatím pořád zkouší to zvedání. Nemusíte jít úplně stejně jako jdeme my, ale vždycky jdu to, co ještě zvládnu, to, co ještě nezvládnu, tak z toho musím pořád trénovat, ono mi to ani nešlo, co s tím házet. Tak, teďka zkusím vždycky ještě bouchnout backhandem a zase to chytit zpátky na forehand. Bouchnu vždycky, otočím tu čepel na druhou stranu, bouchnu a chytím. Tak to si věří, tak už na tom backhandu zůstat, takže si chci pouchat na tom backhandu jenom. A jak mu to padlo, tak si na to forehand, jde znova. A zkoušíme. To neumí učit po druhý. Sto dva lidí. Tak, další. Zase stojíme na místě. Jdeme florbalový dribbling. To znamená, jestli střídáme na forehandu, prostá špička. Míček jsme hezky vedle sebe. Jdeme jenom krátky, hezky, vedle nohy. Jako kdyby vítal i odpady do špičky, jenom na mínuze. Jenom takhle krátky. Dnesky musím přepáčet to zápěstí, hlavně tí horní ruky, protože to trénovat ruku samostatně. Tak komu by to šlo, tak bych se šlo nahoru. Hej, jak to žeš rukama, prosím kráva. To učíme. Tak, teď si když se předkročíme tou jednou nohou, musíme jít pořádně dlouhej, tak už to vyžebne. Jo? Musíme si ještě to vydat, zase vrátit. Já se tomu musím vydat. Do nahoru.
Ukážeš teď? Tak, když to pojďte střídat úplně nebo volně. Jsi krátký, jsi dlouhej. Ano, chodím pro míčky. Tak, v jedné ruce, od jedné nohy k druhý. Jdeme hezky tady do obloučku, takže vždycky to v jednou ruku zabrzdím a jsem zpátky. Jo, zase, takhle funguje. Zápěstí, Tondo, jsi tlumenej. Tondo, neslyšíme tě. Tondo, máš tlumenej mikrofon. Ty už jsi dobrý, počkej, ale on... Tondo, mikrofon. Tondo. Nejsi slyšet. Mikrofon. Zapni mikrofon. Tak, už jo, už jo, už jo. Dobrý, jedeme na hraně čerce, překonám svůj počet z minula, jo? Překonám svůj počet z minula. Jak dlouho jste mě neslyšeli? Danečku. Tak minutu půl. Dobrý, tak jo. Tak pokračujeme, pojď na té hraně čerpele ještě, dáme k tomu chvíli. Já se můžete klidně psát do chatu, kolik jste zvládli už, jestli jste se překonali nebo nepřekonali. Zkoušejte. Dobrý, klidně ještě chvilku zkoušíme, my si teďka něco připravíme a mezi tím, vy máte teďka nějaký ty věci, které jsem říkal, které budete překonávat, dělali jsme nějaké nabírání míčku, driblinky a tak dále, teď si rozestavím ty věci někam do prostoru a různě si mezi nima dribluju, zkouším si ten dribling forehandovej, forbalovej, zkouším si ten normální dribbling mezi tím, nějaký naznačování, zvedání míčku, přehazování a tak dál. Jo, to znamená, že teďka chvilku každý sám dělá cokoliv ho napadne, co jsme dělali tady nebo na tréninku, pořád to piluje. Jo, my za chvilku vám řekneme, co se bude dít dál.
Teplať, jo, chvíli každý sám. Tondo, nejsi slyšet. Tondo, nejsi slyšet. Já teďka nejsem schválně, teďka máte pracovat sami. Super. Já se za chvilku ozvu. Teďka každý maká sám. Máte připravené věci a jedem. Já jsem se na chvilku schválně stlumil. Tak každý ještě minutku, nebo dvě, tady mám 18:18, tak 18:20. Do té doby každý jede sám. Minuta poslední, necelá minuta, pracuju sám. Tak takovýhle věci, co jsme tady dělali teďka společně, nebo vy jste se chvilku věnovali tomu sami, cokoliv vás napadne s tou hokejkou, když si najdete přesně jenom takovýhle čas, co jsme dělali teďka, to bylo 4 hodiny 20 minut, když si najdete 20 minut třikrát týdně navíc, mimo tréninky, tak vám ten florbal půjde hnedka mnohem líp, bude vám všechno s tou florbalkou úplně jinak, než vám jde teďka. Kdo nebude trénovat navíc a sám, tak mu to tolik nepůjde. Jenom tréninky, i když tréninky normálně budou, jenom tréninky nikdy nestačí, musím makat vždycky navíc. Tak, abychom to trošku ozvláštnili, když tady máme Šárkise, tak se teďka společně uděláme takovou výzvu, tři takový menší challenge. My tady zkusíme to oba dva, kdo dá víc z nás a zároveň i od vás budeme chtít vidět, jak jste dopadli. Takže zase klidně pište do toho chatu, nebo mi to někdo někam nahlašte. První, co bude, tak samozřejmě někdo má třeba z toho trošku nízko, každopádně vyhodí míč, jak to bude, teda u nás zase to bude asi ne. A mým úkolem, jestli to tam uvidíte, bude ten míček úplně zastavit na zemi. Jakože úplně, že mi ani o kousek neujede. Každý si to zkusí 10krát a počítá se body, kolikrát z 10 se vám to povede. Kolikrát z 10 přímo hnedka zastavím ten míček. Když mi začne skákat nebo mi bude někam pryč, tak se mi to nepovedlo. Jestli to zkracuju for jeden nebo backhandem, to nechám na vás. Jo? Zkusím. My si taky počítáme 10. A řekněme vám. Řekněme vám, jak se dopadne. Tam mám potřek. Tak já mám 3 z 10. Já mám 6.
Šárkys má 6 z 10. Někdo bude to určitě lepší. Ale 8 tam má někdo. Já nevím, kdo to je, musím si to nějak odevřít. To už jsem tak se to dělalo. Dej to. To je 6. Tady. 8 je Danda, jo. Nevěřím Danečku. A tak jo, tak dobře. Tak já jsem dal, kolik jsem říkal, 4. Tak nevěřím. Lepší než já. Lepší než já tady bude každý 3. Dobře, hezky. Tak zase klidně píšu. Píšu dál, dobrý. Super. Někdo 8. Nehrozně moc. To někdo 8. No jo, tak oni začínali s florbalem už 5 a to až po 13, tak to je jasný. Tak ale Šárkys už dal přes 100 gólů, tady někdo dal 10. 7! To bude teda jízda. Hezky poky, dobrých 7. 5. Dobrý, píšu ještě. A druhá, aby jsme trošku zapojili, to je zase jiný sport. Tak to je jízda, až budeme cvičit. Tondo, dal jsem 5. A kdo, dáme si zase 10 pokusů, nebo 5 pokusů a zkusíme, kolik dáme nožiček jakoby fotbal. Jo? To je pro mě, co? 5 pokusů, má 6. Pojďme na těch 10 cíl, protože já vždycky dám 3 a 5 pokusů je málo. 5 a 10 pokusů a zlepšuju se. Že to je počet na fotbal, ale na to házení fotbalkou. Je na to stopování míčku. 8! Ježišmarja. Ježišmarja, to je jasný. Ty dáš víc. Já jsem dal asi 4, tak jsem dal 4 fotbalkou. 11. I doma. Mi to moc nejde. 8! Dobrý. Pes. Šárkys má 6, já mám 4. Tak tady zase blikaj, tamhle blikaj jenom 20, tomu nevěřím. Kež bych měl boty, to by to bylo šlek. Je někdo 10, hezky. Sporně. Tak do té jenom doskoušíme to. Odložíme florbalky a jdeme si zase pořádně zacvičit nakonec. Zamakat si, zaposilovat, zadejchat. Tak se napijte, odložte florbalky, udělte si prostor. Tak, teď se tady schválně podívám, dodal těch 20, jestli si jim nevymýšlí. Martin Karečka, tak to je taky fotbalista bývalej, nebo furt ještě hraješ, Martin, ne? Tak to je jasný. Tak 20 asi Martin je teda šampion fotbalu asi a florbal, to nejsi tam do toho, tam bylo tolik odpovědí, že tomu se asi nedostaneme. Tak. Musím posilovat, když jsem posiloval s Cabem. No jasně, budeš posilovat, to je jasný, že jo? Posilovat znova, tak. Máš vyplej mikrofon, neslyšíme tě. Cabi má... Tondo, máš vyplej mikrofon. Tondo, máš vyplej mikrofon. Tondo, mikrofon. Tak já nevím, proč to vypadává. Teď to už funguje, ne? Yes. Jo. Dobrý. Tak. První cvik. Jako když někdo bruslí, to
znamená, že budeme přeskakovat z jedné nohy takhle na druhou podřepu. Když si dám ruce za záda, jak už vyspustí Martina Sátrykova. A přeskakuju z jedné nohy na druhou. A zase jsem u toho celý zpevněný. Si se mě z toho nejvíc budou bolet nohy, ale nesmím se nikde bortit a být pořádně zpevněný. Jasný? Lehký předklon, ale ty záda budou rovný. Tak to bude první cvik, který půjdeme. Druhý cvik budou kliky, jako byly minule. Kdo nezvládá normální kliky, nebo potom už třeba nebude moc, protože to bude dlouhý, tak si zase dá klidně kolena na zem a půjde ty kliky s kolenama na zemi. Nejsou to žádný dámský kliky, nemusím za to stydět, je to jenom lehčí varianta. Jo? Tak jenom, abychom si to zopakovali, tak hezky rameno, loket, zápěstí budou pod sebou, pak je rameno trošku do strany, abych to měl trošku širší, protože čím uší, tím ty kliky budou pro vás těžší. Jo? Zároveň musím hezky mít zase za play pořádně ten střed těla, být rovnej a hlava prodloužení toho trupu. Žádný takhle, ani takhle. Jasný? Takže buď normální kliky, nebo ty kliky hezky s kolorama na zemi. Kdo by to třeba měl moc lehký a už mu přeblížil konec, mám to se budem říkat, tak klidně může těma rukama i vyskakovat vejš. To se odlepí od země, nebo klidně zkusí tleskůky. Ano, komu by nešli ty kliky ani tak, ani s těma kolenama na zemi, tak klidně dělá jenom to, že se připraví nahoru a pomaličku se zkouší dolů. Ano, zkouší ty kliky opačně. I tak budete ty kliky ty svaly posouvat, až se dostanete k tomu, že ten klik uděláte správně. Tak, potom budou dřepy, zase špičky rovně. Když tak lehce vytočený ven, tak aby mi kolena nešly nikdy k sobě. To se vám nesmí stát. Hezky jsem se zpevněnej, hlava se tam kam nekinkla a jdu hezky dolů a dřepnu. Jasný? Pořádně srovnané. Zase starší kluci nebo klidně i ty mladší, ty můžou si florbalku, protože za chvilku budou někdy těla s třínkama, dají si florbalku za to, jako kdyby tam nějakou činku měli, aby si to zkoušeli, jo? Tak, další, co bude, budeme jenom stát, budeme takhle, my to rozkrošené ruce budou takhle, budeme vyskakovat a budeme hezky tady celý zpevnění, budeme se soustředit na to, abychom se tady nikdy nechali, abychom nikdy neváhali. Hezky zpevnění přichod záda a tak nebudeme skákat. Jasný? Pořád budeme myslet na tady to. Hezky zpevnění všechno. Tak. Pátá bude ta kobra. Jaký se to ukáž? Tak. Musím vytočit ty prsty. Zase si to řekneme znova. To hezky takhle za mě. A ta ruka udělá to, že palec půjde ven a nakonec se vytočí, takže bude až ke stropu, jo? To znamená, že palec půjde ven, ne dovnitř, to je ani nesmysl, to ani nejde. Palec půjde ven, vytočíme to a takhle bude nahoru. Klidně nohy můžou být na zemi, klidně můžeme dát veš. A zase hezky ta hlava pokračuje jako páteř, nikde není zakloněná. To znamená, že se vám lehce pod sebe. Potom, co doděláme tu kobru, tak jdeme 15x, budeme takhle zase stahovat ty lopatky. Teda 10x, ne 15x. Jo, zase pomaličku, svým vlastním tempem, tady to. Šestka bude angličáky. Šestka budou angličáky, zase bez kliků. To znamená, že budeme vítat nahoru dolů. Důležitý, co chci, aby jsme zase hodně celý to tělo dohromady. To znamená, že pan do dřepu a teď budou obě nohy zpátky. Je to jasný? Dělám nic znovu dobrou kouzic. Jedna, druhá nova. Pořádný výskok. Jeden angličák za druhým. Potom bude prkno, buď klasický hezky, zase nesmím se prohýbat, buď klasicky s pokrčenýma hezky na předloktí, nebo se klidně vytáhnu ven, nahoru, můžu klidně pouštět jednu ruku, druhou ruku průběžně, jednu nohu, druhou nohu. Můžu klidně u toho i dělat takhle nohama nebo ze strany, když tam různě přidávat. Ale to vždycky jenom 30 vteřiny, to nestačí. Poslední bonus, až jsme se na konci úplně vyšťavili. A 30 vteřin, co největšinicky pěch na místě. V začátku jsme ho zkoušeli. Takže jsme se soustředili na tu techniku. Uvidíte, že při 20. vteřině už se ta technika toho skippingu bude trošku bortit. V tu chvíli zpomalím, abych tu techniku dělal pořád správně.
Je to jasný, ne, že budu dělat rychle nohy, ale zbytek těla bude vlát cesta na stranu. Tak, první kolo si dá Šárky, z druhý kolo já, jako to bylo minule. A už jsme se tady kontrolovali pořádně ten. Já to budu hlásit. Jo, dej to, tak to má jako to přehlát. Jo, jasný. Ale to je nějaký před to, nebo to rovnou odpustit. Dobrý, tak připravíme se, začínáme tou sáblíkovou, ty bruslaři. Skáčeme ze strany na stranu, zpevněný střed těla, pořádný skoky ze strany na stranu. Kdo má ponožky, tak se je sundá, nebo botech, nikdo nebude v ponožkách, protože nech se vám to sveze. Jestli to děláte někde doma na podlaze, akorát se zraníte. Jo, tak připravíme se a jedem, hop. Okay, tak ještě 4, 3, 2, tak teď až hop. Tak a skáču ze strany na stranu. Zase ten pohyb celý kontroluju. Těžiště dole. Tak máme ještě 10 vteřin do konce tady toho cviku. Kontroluju ten pohyb, nemusím skákat jako zbesilej. Rychle ze strany na stranu. Jo, musím to mít hezky kontrolovat. Ono mi to rád zabrat i tak. Pauza. Druhý jsou kliky, to znamená, že zvolím tu variantu, kterou zvládám. Technika je nejdůležitější. A jedeme, hop. Technika nejdůležitější. Kliky. Berte, jedem. Ne, to je Fred. Fred, jedem. Tak. Kdybych už mi to nestačilo, nedával jsem, tak si dám klidně ty na zem, ty kolena. 5 vteřin, kdo chce nějaký klik s lesknutím, šup, klidně i na koleno může s lesknutím. Pauza. Tak, dřepy. Dáme si chvilku pauzu. Hled, bráchové, jak tam makají vedle sebe. Tak, dřepy a jedem, hop. Tak. Tak, nohy od sebe, kolena nesmí jít nikdy k sobě. Rovný záda, nepospíchám nikam. Dělám to cvičení pořádně, technicky, jak jsme si říkali. Ještě 5 vteřin. 3. Dobrý, pauza. Tak, teďka bude to skákání do té vejšky, to znamená, že se jenom postavím, dám nohy od sebe, spustím ruce, hezky se celý zpevním a skáču, jedem, hop. Pořádný odrazy a nesmí, tak jenom skáču, nic vůbec nedělám. Jenom takovýhle odrazy, jako dělá Šárky, jenom lehký odrazy a tělo mi musí zůstat úplně kamenný. Tělo se vůbec nehne. Vůbec se nehne to tělo. Tak myslím na to, jak je to břicho zatažený, ty záda, jak jsou zaplý pořádně. Dobrý, pauza. Tak, ta kobra. Takže si lehneme a připomínám, tlačím palec ven, až se mi vytočí úplně ke stropu. Potom. Tak. A jedem, hop. Tak. Nekoukám do kamery, kdo to je. Koukám pod sebe dolů. Pod sebe dolů koukám. Ta hlava se trošku musí sklonit, aby páteř šla furt stejně, jako šlo předtím ten trup, to tělo. Bych nebyl zakloněný nikde v krku. 5 vteřin ještě, držím. Tak, a jedeme to stahování těch lopatek ještě, jo? Zůstanu, natáhnu ruce před sebe a stahuju lopatky k sobě. Tak, zase nedělám to rychle, není důležité, aby to bylo rychle, abych u toho byl hezky zpevněnej, jako kdybych chtěl mezi těma lopatkama něco stáhnout úplně. Jako kdybych tam chtěl zmáčnout nějaký míček. Jo, tady ty svaly nám přesně nejvíc pochopují, když jdeme florbal, aby nás ty záda bolely. Když budeme cvičit takovýhle cvičení, tak nás ty záda bolet nebudou. Tak, 10 opakování. Tak, vyklepu ruce a teď máme angličáky. Nebudeme chodit do toho kliku, stačí a jedeme, hop.
Angličáky. Tak, super. Tak obě nohy najednou. Tak, ještě 3 vteřiny, to už vydržím, poslední angličák. Dobrý, pauza. Tak prkno, předposlední, prkno. Za chvíli začínáme. Připravíme se. A jedem, hop. Jakmile bych se prohejbal, tak radši přestanu cvičit. Musím mít zaplý všechno. Všechny svaly musí být zaplý a musí fungovat. Jakmile se prohejbám v zádech, tak by mě ty záda bolely a ničím si je. Když to budu dělat pořádně, tak se naopak posílím, budu zdravý, nebudu zraněný. Takže když to dělám špatně, tak radši to nedělám vůbec. Vydržím pořádně, co vydržím, a pak když tak vydechnu. Nebo si dám malinkou pauzičku a třeba začnu znova. Tak 4 vteřiny, 3, 2, dobrý, pauza. Tak a poslední. Je ten bonus, ten skipping na místě, ten rychlej běh, ten rychlej sprint na místě. 30 vteřin, to půjdeme, jo? Tak dávám na to chvilku, ještě delší pauzu a 30 vteřin do toho opravdu bouchám pořádně. Pořádně jedu. Jedeme, hop! A jedem, srovnaný, myslím na tu techniku, ale je to jako sprint. Vysoký kolena, je to skipping, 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 skipping. Tak pořád to držím, snažím se myslet na tu techniku, dneska jsme ji na začátku tréninku dělali. Zkusím to udržet, i když už jsem unavený. Pojďte ještě 5 vteřin posledních. 3, 2, 1 a pauza. Napijem se. A jdu na věc. Napijte se, vydechneme, teďka je pauza mezi těma sériema. Takhle byl se připravený. Nějaký se lidí. A nepadá to, viď, ty jo. Těch bláze, jaká, já jako by učím normálně. Takže, a jaký tři? Má to mám 3 dní a pak mám tělo se druhý. Takže jako, teď to normálně učím jako online, prostě na typu a tak dáte fakt prostě žádný. Jako, nevidíš nikoho, ale tam on totiž dělá někdo z vás, mě totiž slumuje někdo mimo. Jsi nějaký vtipálek. Tak jdeme druhou sérii. Připravíme se, budeme stejný čas jako minule, jako jsme šli teďka, nebudeme to tentokrát zvedat. Tak můžem? Jo. Přeskoky první. Posledních 5, pojďte. Dobrý, pauza. Dobrou kliky. Kdo už nemůže, tak na kolenou klidně. 3, 2, 1, jedem. Dvakrát 30 vteřin na kliky je vážně hodně, takže klidně pak na těch kolenou, pokud to někdo nezvládne. Pokud někdo to zvládne, tak samozřejmě může normálně.
Ty se snažit až úplně dolů, jako Tonda. Třeba 5 cm nad zemi jenom, ideálně. 5 vteřin posledních, poslední dva kliky. Poslední klik. Pauza. Já jsem zapomínal, že jsem necvičil. Pořádně dejcháme u toho. Nerušíme se. Teď budou dřepy. Tak můžeme připravit a jedem. Hezky zase až dolů, co to jen jde. Kolena, ať nejdou k sobě. Jsme v půlce. Poslední 3-4 dřepy. Poslední 2 dřepy. Pauza. Bylo to skákání. Jedem, půjdeme na skákání. 3, 2, 1, jedem. Skákání. Pokud jste celou dobu, skákejte ale až nad zem, jo? Trošku do výšky, aspoň trochu do výšky. Takhle hezky, do výšky, super. Ať se odlepíte od země, aspoň pár centimetrů, ideálně tak 20. Dobrý, posledních 5 vteřin. Pauza. Teď bude ta kobra. Takže na zem. Tak 3, 2, 1 a jdem do kobry, pojďte. Hezky dejchat. Půjdu se až na ty záda, palce nahoru. Můžete se otočit ty dlaně tak, aby vám šly palce nahoru, ostatní prsty dolů. Už jenom 10 vteřin. Pauza. A teď těch 10 stahování k sobě, jo? 10 těch ramen. Jako kdybyste trochu, jako kdybyste plavali. Pomalejš trošku, pomalu, hezky to procítit, není to na rychlost, je to pomalu. Kdo má 10, tak pauza, pokud máte 10. Teď nás budou čekat ty Angličáky, ale ještě pauza. Je nahoru. Za 5 vteřin jedem Angličáky, všichni ready, všichni připravení. 2, 1 a jedem Angličáky, aspoň 8 Angličáků. Hezky. Hezky dejchat jako Tonda. Poslední 5 vteřin, poslední 2 Angličáky. Poslední pauza. Teď bude to prkno, tak si pojďme lehnout. A 4. Tak super, všichni připravení a jedem. Prkno. Hezky dejchat. Jsme v půlce. Posledních 8 vteřin. 5 vteřin. Dobrý, pauza. Úplně poslední bonus. Bude to běhání s vysokýma kolenama. Pořádně co největší frekvence. Co nejvejš ty kolena, co nejrychlejš a jedem. Posledních 30 vteřin dneska. Tak se pojďme vyblblout pořádně. Poslední cvik, tak do toho dáme všechno. Ještě 20 vteřin.
posledních 10 vteřin dnešního tréninku. Tak jestli tři čtvrtě a dáme ještě jednu sérii, ne? Dvě série jsou nic. Ne. Jasná věc. Ne. Ta série. Ne. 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 Jedna série. Bez nás. Ne. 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 Jeden se to navíc, to musí být ta jedna série. Jo, jo. Tak jedem. Lida je vyřízený, teda. Před tohlem čas. Jenny si zastávej. No time, no time. Lida už je úplně dead. Ne, už ne. Konec. Kdo chce a nebrečí a je chce být pořádně dobrý, tak si všechny ty cviky, který si zapamatuje, já ne. Dá ještě jednou. Je to jasný. Společně teda končíme, protože už je tři čtvrtě, ale minimálně se protáhnu, minimálně protažení. Kdo chce, dá si ještě sérii navíc sám. Je to jasný. Tak. Uvidíme se zase za týden. Další. Díky moc, hezký trénink. Čau. Mějte se. Mějte se. Čau. Čau. Ciao. Ciao. Ciao.